9.3.2016 byla veřejnost informována o tom, že Chodovská radnice pošle letos do svého fondu rezerv rekordní přebytek ve výši více než 48 milionů korun. Sumu se městu podařilo uspořit v rámci loňského rozpočtu. Nejméně od roku 2002 jde o nejlepší hospodářský výsledek Chodova. A pozor! Nadační fond Ještěřice nad touto zprávou samozřejmě zaplesal. Doufáme, že pokud se budou příští hry konat v Chodově, tak ukápne něco z přebytku také na organizaci her a v tom případě si totiž umíme představit vyspělé kulisy, nákladné kostýmy, pokročilou techniku, zábavnou pyrotechniku, populární kapelu a i opulentní oslavu. Takže jen tak dál, Chodováci. O vás se taky píše, nebo? My vám vymyslíme kulešárny, vy nám je zaplatíte. A mimochodem pro všechny ostatní, teda jestli někdo z vás chce být milionářem, odstěhujte se do Chodova. Ano, tam takže potles pro Chodov a prosíme Rotavu. Takže co pro Rotavu? Prosím vás, o Rotavě se taky píše z hlediska prachu. 7. března zveřejnil Sokolovský deník zprávu o tom, že prezident Miloš Zeman ocenil v Rotavě tamní strojírenskou firmu, která je významným zaměstnavatelem na Krasnicku a vyzdvihl především vysokou průměrnou mzdu a také to, že firma se dokázala vypořádat s ekonomickou krizí a to takže dobře. Takže, co vyzdvihujeme my? Co vyzdvihuje a oceňuje nadační fond Ještěřice? Ještěřice oceňují, kdyby v soutěžním týmu Rotaváku byla alespoň polovina zaměstnanců Rotasu. Ano, to je výborný, protože my vyzdvihujeme odkaz na číslo našeho nadačního fondu na číslo účtu. Ano, kam si můžete své lehce vydělané peníze klidně odložit. My víme, co s nima. Můžete to činit opakovaně a pravidelně. Číslo účtu naleznete na našich webových stránkách, ale jistota je jistota. Takže všichni z týmu na pokladnu dostanete vizitky s naším číslem účtu pro všechny obyvatele Rotavy. Potlesk pro Rotavu. Tak, ale teď už jdeme fakt soutěžit, ať nám nezmrznete. Takže